Nazdar bikeri. Dneska, když jsem se vydal do Trutnova, tak jsem nečekal, jak to bude náročný. Ale naštěstí jsem tady potkal kluky, kteří mi to tady ukázali. Tady. Čau, já jsem Jeník Mongol a potím se, jak prase. Já jsem Alda Višně a už to mám taky dost. Čau, já jsem Vindřich. Taky toho mám dost, ale ještě si to dám dál, si to dám pak. Jo. Kolínko. Rindra. Tady moje. Hnedka první krysa. Pokus úspěšnej. Teda super, ale náročně. A to jsem na začátku. Ty vole, dobře to je to. Musím říct tady, že to je neskutečně náročné, ale neskutečně boží. Takovýhle typu trailu drsným jsem poprvé, ale hustý prstě. Hory to tak chtěli, tu držku, co jsem tam hodil. Řekli si, když nováček, zelenáč, tak pojď, víš, do čeho jdeš. Ale pecka, když jste tady ještě nebyl, tak neváhejte a valte sem. Kusy už jsou dole, tyhle blázni.
Trutnov Trails. Pecka prostě. Neskutečná zábava. A jsem moc rád za kluky, že tu jsou. Protože jsem tu poprvé. A nevím teda. Asi bych to jel, ale opatrnic. Ale neskutečný prostě. Vyražte sem. Fakt super. Ty vole, jedu tady po třetí, ještě ani jednou jsem to tady nevěděl, tenhle ten kousek, ty vole. Tady je to drsný, tady jsem spadl. Tady je opatrný. Jasně. Tak větší rozestupy, no. Dobře ty. A to bylo asi nejhorší. Jo, tady to je... Dovyslen. Tam hned z toho šutu, jak je ten první skok. Protože jsem měl to sedlo, víš co? Jdem pod jeskýňkou. To jsem se těšil. Je to pecka. Tak se chcete na něj chystat? No, tady je to taková... Já vím, no. Tady je Whistler z trakce. Ty to pojedeš? Jo, jo. Zabiják. Borec. Hezky! Přemo právě nadával, že letáci objížděli a jenom snad ten poslední jeli do, zkrátku doleva. Dobře ty. Hezky! A teď fakt jako už nic horšího tady není. No, není, jenom tamhle po této mítince najet do toho lesa je po úzkém šutru takovým, to je jediná taková technika ještě. No, dosávat jsem jezdil modrý traily, jo? No tak, tady máš černej, tohle je černej s diamantem. Trápit na modrej, záda z toho bolej. Jo. Takže černej. Tady nemusíš pumpovat, tady to jede samo. I s brzdama. Tady to bolí jenom brzdy a plášť. Přesně. Tak ty vole!
Doufám, že se tam nerozbije. Ty králo. Takže tohle je pod jeskyňkou nejhezčí a nejbrutálnější, co jsem zatím jel. Ten je peckovej. Prostě Trutnov Trail. Neskutečná paráda. Dobrá cesta. Pěkný, ostrej. Hele kluci, my se rozloučíme. Ahoj. Hele. Čau. Měj se, tak třeba někde, někde určitě. Zase. Určitě. Nemáš se, vole. Jsme rádi, že jsi s náma jezdil, hele. Tak to každopádně. Jak jsi to říkal, jak tě najdem? Mára Horis. Vy se koukněte kluci, když my už tam teďka nechodíme, no, ale máme stránky Free Slow Riders. Free Slow Riders, jo. Volný, pomalý jezdci. S mojí neumětelnou angličtinou jsem si to přeložil takhle. Free slow. Kam jedete k autu? Hele, my jedeme tady po, jo, de facto jo. Po červený, odbočíme a tak. Jo, tak my se ještě foukneme dolů. A pojedeme na tu vyhlídku spolu. Jo. A my pak, a vy pak pojedete doleva na červenou. Jasný. Spolu. Dobrý, hele, chlapi, rád jsem vás poznal. A super, že jsem se fakt s váma sfouk. Vše v pohodě, tak to má být. Dobře. Se musíme nějak dostat. Do toho to bude legrace.
Čus. Čau. Kteří. Trutnov trail. Peckové. Ne. Kam, kdo jste to ještě nebyl? Sfrkněte sem. Super výhled. Pecka.